Následující video není vhodné pro diváky mladší 15 let. Ale jestli ti to mamka dovolí, tak se klidně podívej! Řekni mi, který kokot si do baráku donese paletu! Tome! Čus vítrus, dámy a pánové, vítám vás Peťan u dalšího videa. Dneska si dáme velký horor. Dead Ank now. Neboli? Mrtvý neznámý, podle mých výpočtů by to tak mělo znamenat v českém jazyce. A jdeme na to zrovna. Je to verze 1.2. Sice vůbec nevím, proč vám to říkám, protože vám to stejně jedno, hlavně, že tady další skurvenecké video. A jde o to, že to je zase nějaký zasraný indický game, indická hra vytvořená nějakýma nezávislýma tvořičema. Dlouho jsme nic takového nehráli. Takže teď si to dáme, zase nějakou tu klasiku. Jak za starých časů, o co tady jde? You have been stranded on Island, na nějakém Islandu, což je nějaký ostrov, a pod sen, co jsem krosil... Že jsem krosil po moři, nebo po čem, a že jsem šel počekovat nějakou malou záhadičku. A 10 let na to, nějaká vražda, já nevím, kurva, si to přelož, chodil do angličtiny, já jsem do angličtiny nechodil, chci hrát hru. A je to tady. Máme baterku plnou. Where I am? Kde to jsem? Poslední, co si pamatuju, že jsem ztroskotal Titanikem, nebo co? Dobře, nevidím! A! Haha! Titanic se nám rozlomil! Dobře! A kam máme jít do koule? Jdeme prozkoumat malou záhadičku. Ale prvá doplním energii. Tak! Všichni zapijí alkohol energetickým nápojem. Já jediný zapojím energetický nápoj alkoholem. A kam se máme vydat? Prozkoumat malou záhadičku. A! Holuby se tady jebu, holuby! Holuby do huby! Kurva, nevím kam jdu, nemám nějaké mapan do sebou, nemám nic. Radši nic pořádně mačka, a tady nám ukazuje šipka. Tam máme jít. Radši tady žádné tlačítka navíc mačkat nebudu, nebo ještě vyjedeme do Windowsu, celé to spadne, zhoří mě počítač a budu ho moc mrdnout na ulic. To bych nechtěl. A tady jsou brány. Je to pěkné. Hrou to na plné rozlišení. S plnýma grafickýma detailama, na fantastic graphics settings, brácho. To bys nerozjel jenom tak. Beware of dogs. Že tady jako pozor na psa, Samantha. Beware of Samantha. Samantha to bylo něco, co bylo, ne, to byla Samara, to není Samantha. Baterky máme, fajnové, vzali jsme si 3 baterky, stejně se nám to doplnilo, jenom o kousek, nevadí. Pustíte mě rovnicku, ne kurva? Já jsem záhodolok. Jako musím oknem, nebo... Joha! Musím prva zazvonit, jak správný... Správný čeledín. Abych byl naslušňák, aha, to je sklonatém, tak to jsem si nevšiml, to se omlouvám. Otevřu si vrata, nezajímá mě to, vtrhnu sem a všecko vyřídíme, co to je tady za blikača? To je blikačka na kolo, to já nepotřebuju, a tady kolo nemám, já tady mám Titanic. Nerozumím ti ani slovo, pošli mě SMSku, kurva. Mrmleš do toho telefonu, nejde ti rozumět. Co mám dělat? O co tady jde? Tady se krájá maso na kráječce. Židla převrácená. Tak to jo! Co to je tady lepka? Normálně lepku vyhodili do koša. Jak kdyby nic. Akoby nic. Dobré. Loket, nevadí, tady se podplazíme. A nic o meting to breakboard. Tak... Leave! No však já uniknu. Už nemůžu. Oni mě tady zamkli, to jsou kurvy ožralé.
Fear the unknown, dobře, dobře, dobře. Fodě, tady oko, normálně oko. Želatinové oko. To se ani, když jsem byl malý soplomec, tak jsme sbírali v takových těch, v těch tubičkách. Tak v tém, jsme měli vždycky ty oči v té plastelíně, nebo v čem to bylo, v té slizu, jajajaj. Samara už je tady, nebo co to bylo. Jo, co to je tady? Za výstavku. Jo tak. Mladá slečna si usmyslela, že bude velký gangsta, bude střílet. Dobře, pojď, já to beru. A tady je klíč. Tady nasrané na papíře. Když si toto čtu, tak jsou takzvaně mrtví. Nějaké moje děcko, není moje děcko. Musím se zachránit, než bude pozdě. Dobře, tak zmizni! Neboj se ničeho! Jsem profesionální let's player z České republiky, tak pozor na mě. Velký pozor. Haló? Hej! Tady jsme nic nenašli, ale my musíme rozbít tam ty desky. Tady toto musíme rozstřelit něčím. Ale já nevím čím. Nevím! Musím se posilnit. Či bych to tak mohl rozstřelit. Já si radši zhasnu na chvílečku. Tady se nejde ani sklonit, nic. Skakat taky nemůžu, jo, tady jsem byl, nebyl, jo. A počkej, já jsem si vlastně vzal nějaký klíček. Takže něco by tady mělo jít, co si otevřít. Takže by ta skříň. To je jako všecko, jo. To je jako všecko, co jste si pro mě nachystali, vy kokoti. A že by tam byla nějaká rozbuška, nebo teda kladivo, abych mohl rozstřelit ty dveře, to vás nenapadne. Tady je paleta. Tady řekni mi, který kokot si do baráku donese paletu. Kdyby tam byla paleta barev, kdyby to byl nějaký malíř, tak tomu rozumím. Ale kdo si kurva donese dřevěnou paletu zasranou od cihel do baráku? To musí být asi úplný šulin. No tak se skovám semka, čus. Já si doplním energii. Pivko. Bohužel nemám žádné tvrdiárny teďka doma, tak tady musím srkat pivko. Ale to stačí na takový 10-15 minutový let's play. Je to v pohodě. Dámy a páni, ale já nevím, či mám rozstřelit ty dveře. Teda tady toto. Hlavou mě to nepůjde. Když by ještě do telefonu bych zavolal někam na infolinku, aby mě ti kokoti poradili, co mám dělat. Nic. A už jsou bez baterek. No, už jsou bez baterek. Co tady ty to? Neporadíte. Je tady nějaké vajíco. No je tady blikající vajíco. To je mě na hovno. Tak co mám dělat? To je v prdeli. A už jsou bez baterky. No, jsou v prdeli. To je sračka toto, to je průjem tato hra, jako co jsem si to zase usmyslel, co jsem si to zase nabrnkl. Ty vole, nevím. A jo? Jsem si to si otevřel, jakousi spižírnu. Tak jdeme do spižírny, ale doufám, že tady jsou baterky, no, děkuju bohu. A tady to vypadá nadějně. Tady se maká. Tady se maká normálně, tady se ještě buduje. Taký holobit skurvený, no tady by nechtěl bývat ani za milion, můžu si rozvinout, dobré to je. Už, co to? Někdo zvonil? A trubka spadla akorát. To je pěkně zamatlané odhoven teda. Kam to vede? Ej! Ještě nějaké bateričky máte, no hřebíky na prodej, tak to je mě k hovnu. Jo, ale počkej, to kladívko bych potřeboval, abych mohl rozjebat. Tamto. Tu zeď. Ajajajajaj, mumia mumáčka tady je. Mumia se vrací. A už zase bez baterek. No. Tak toto je největší sračka, co jsem kdy hrál, dámy a páni. Ani si to nestahujte, ani to nehledejte. Na internetech. A další baterky. Rožni. No a co tady mám, něco, jo tady, ha, už mám páčidýlko, tak to jdu vypáčit, nech se páčí. Hauzírovat tady nemůžu, bych sem si zlámal hnáty na tém žebříku, tak na to sereme.
Aha, to je zamklé. Mě tady zamkli, to jsou dobří kokoti. Cože se tady udusím teďka? Ha! Já mám klíček! Dobrý jsou... Co to je za vylomeniny tady na mě? Jsme na vrchu. To už vypadá, že už budeme končit asi tady, to tady rozjebu. Tady je nocleh. Co se směješ, kurva? Máte tady pěkný nocleh. Ve skříni, co? Další rukavica. No tak k čemu jsme sem jako lezli? Ale vlastně já mám klíček, takže možná už teďka si budeme moct... Co? Otevřít. Tak špatně zařízený barák jsem ještě neviděl. Aha, tady jsme si to si odemkli. O tato to bylo ten klíček. Další baterky, paráda tady. Talířek! Počítač luxusní, další klíček, no pane bože, kolik tady těch klíčků ještě bude. A vyjdem ven, já už tady nebudu ani minutu, co to bylo tady? Co to, co? Už straší, už straší. Hej! Haló? Kurva, co? Zastala hlava tady. Jdeme pryč. Čus. Můžu si odevřít? Nemůžu. To je smrtící hra tady toto. To je vražda tady toto. Hlavně, že má u 10metrový gauč ti kokoti, ale utvořený ze 4 textur. Na počítači si nemůžeme zahrát. Nemůžem. No, jsou zase bez baterky, kurva. To jsem to vymňouk. To jsem to pěkně vymňouk. Ty kokot. Já chci jít ven, no táto. Počkej, počkej, tudy má. A jsme venku! Unikli jsme! Čusando! Jdeme dom! Jdeme chrápat konečně! Hej, balvany jsou barake! A já se tě ptám! Co říkáš na tenhle kvalitní horůrek? Já si myslím, že to bylo královská podívaná. Děkuji, že jste se podívali, dejte lajčíky, subskrajbíky, napište komentíky a mějte se krásně. Papoš!